Někdy se člověk cítí provinile a říká si, co jsem to udělal, proč jsem to udělal, měl jsem to udělat jinak. Jenomže nevíte, jestli jste to mohli udělat jinak. Nevíte, co by se stalo, kdybyste udělali něco jiného, protože minulost je již historie a vy nevíte, co se mohlo stát. Takže to, co jste udělali, bylo asi dobré. Znovu připomenu známý příběh, který jsem vám vyprávěl asi před 6 týdny. Je to dobrý příběh pro ty, kteří ho ještě neslyšeli. Můžete jej využít v každodenním životě, vyřeší vám spoustu problémů. Je o králi, který se vydal na lov. Příběh jsem pojmenoval dobré nebo špatné, kdo ví. Je opravdu velmi silný. Král vyrazil na lov a během lovu si poranil prst. Zavolal svého lékaře, který jej na lovu doprovázel a řekl mu, doktore, škrábl jsem se do prstu, můžete se mi na to prosím podívat? Doktor jej prohlédl a prst zalepil náplastí. Král se zeptal, bude to dobré, je to můj prst. Stejně jako byste se zeptali svého lékaře vy. Doktor ale odvětil, dobré nebo špatné, kdo ví. To je docela moudré, ne? Krále to ale moc nepotěšilo. Když se po lovu vrátil do paláce, prst už byl celý rudý. Byl zanícený. Král tedy znovu povolal doktora a řekl mu, doktore, podívejte se na ten prst, je to ještě horší. Doktor sundal náplast, ránu vyčistil, dal na prst mast a pořádně jej zavázal obvazem. Král se znovu zeptal, bude to v pořádku, bude to dobré? A doktor na to, dobré nebo špatné, kdo ví. Král měl trochu obavy, ale měl hodně práce a tak nechal toho hloupého doktora jít. Jenže o pár dní později se jeho prst natolik zhoršil, že mu ho doktor musel amputovat. Už byl infikovaný příliš. Pochopitelně, kdyby se to stalo vám, určitě byste takového doktora žalovali. Najali byste si právníka, hnali byste to k soudu a požadovali nějaké odškodnění. Tenkrát se však žaloby nepodávaly, doktora prostě zavřeli v paláci do vězení. Král ho tam dovedl osobně a povídá mu, ty hlupáku, doktore, podívej se, co se mi stalo s prstem. To je to tvoje dobré nebo špatné, kdo ví. Jak se ti líbí ve vězení? A doktor králi odpověděl, ve vězení? Dobré nebo špatné, kdo ví? Blázen doktor, ať si tam skněje. Nechali tedy doktora ve vězení. Za pár týdnů se králi ruka zahojila a on se vrátil ke své oblíbené zábavě k lovu. Tentokrát ale nedával pozor. Pronásledoval nějaké zvíře, oddělil se od zbytku své družiny a v lese se ztratil. Bloudil lesem sem a tam a zajeli ho divocí domorodci. Bylo to daleko od jeho panství. Nevěděli, že je král, prostě ho zajali. Shodou okolností právě slavili svůj posvátný den. Odvedli krále ke knězi a chtěli jej obětovat bohům jako lidskou oběť. Krále svázeli, zatímco kněz blábolil své modlitby a ostatní u toho tancovali. Už vytahovali obětní nůž a chystali se krále podříznout. V poslední chvíli, v poslední vteřině si kněz všiml, že králi chybí prst a zvolal. Zastavte to. Oběť pro naše bohy musí být dokonalá. Tento dokonalý není, chybí mu prst. Pusťte ho. Tím, že králi chyběl prst, nebyl dost dokonalý a nemohl být obětován. Král byl osvobozen a náhle si uvědomil, ten doktor, to je ale moudrý člověk. Přišel jsem o prst a myslel si, že je to špatné, ale vlastně to bylo dobré. Kdybych totiž měl všech 10 prstů, byl bych už mrtvý. Vrátil se do paláce, šel rovnou do vězení za doktorem, odemkl dveře cely a řekl mu, jsi volný. Omlouvám se, netušil jsem, že máš pravdu. Vyprávěl pak doktorovi, co se mu přihodilo. Ještě, že jsem přišel o prst, jinak bych tu dneska nebyl, byl bych mrtvý. Obětovali by mě. Pak jej přepadly výčitky svědomí. Cítil hroznou vinu za to, co doktorovi provedl. Žádal jej o odpuštění a řekl mu, je mi to strašně líto, prosím odpusťte mi, udělal jsem špatnou věc, uvrhl jsem vás do vězení. Načež doktor odvětil, jak to myslíte, špatnou věc? Bylo dobře, že jsem byl ve vězení a hned vám řeknu proč. Kdybyste mě nezavřel, jel bych s vámi na lov. Chytili by mě taky
Ale já mám prsty všechny. Tak to je nádherný příběh, už jsem vám jej vyprávěl. Ale je to pravda, ne? Dobré nebo špatné, kdo ví? To, co se vám stalo v minulosti, co jste udělali, kvůli čemu máte hněv nebo výčitky, už se stalo, tak proč se trápit? Poněvadž si myslíte, že to bylo špatné. Jste-li však moudří a chápete ten příběh, budete vědět, že je jedno, co jste udělali. Dobré nebo špatné, kdo ví? Co by se bývalo stalo, kdybyste zvolili jinou cestu? Co mohlo být, kdyby vás nepodvedli? Co mohlo být, kdyby se mé přítelkyni nezalíbil jiný kluk? To bylo velmi zlé, byla to moje holka, ale řekla mi, že se jí líbí jiný kluk. Bylo to špatné? Tehdy jsem si myslel, že bylo, ale teď vím, že to bylo dobré. Utekl jsem tomu tak, bylo to ofous. Teď jsem mohl být potřetí ženatý, mít děti, hypotéku a pořádný bolehlav. Místo toho jsem mnich a jsem volný. Takže kdybych tu holku někdy potkal, řekl bych jí díky moc za ty kopačky. Takže když se kvůli něčemu zlobíte a myslíte si, že vám někdo ublížil, že vás zneužil nebo podvedl, toto je nádherný způsob, jak se na to dívat. Dobré nebo špatné, kdo ví. Kdyby nebylo té bolesti, možná bych nebyl tím, kým jsem dnes. Tolik bych se toho nenaučil, tolik bych nedospěl, neměl bych možnost tak dokonale pochopit život, protože moudří lidé ti neplují životem jen tak, se stříbrnou lžičkou v puse a s velkou zábavou. Moudrost se rodí právě v bolestech života, v těžkých chvílích, v problémech. Tehdy se stáváme moudrými. A to je to nejúžasnější, naučit se odpouštět a bezpodmínečně milovat. Takže veškerá bolest, kterou jste v minulosti prožili, všechny těžkosti, všechna traumata jsou vlastně hnojivem, ze kterého vyrůstají věci jako soucit a pravá láska. Buddha to přirovnával k nádherným bílým lotosům, které jsou v Indii a v buddhismu považovány za nejčistší a nejkrásnější květiny. Říkal, rostou v bahně, na dně řeky nebo rybníka, ve špinavém bahně, a čím víc to bahno páchne, tím krásnější vůni ten lotos má. Některé výhonky nepřežijí. Uvíznou v bahně, stejně jako mnoho lidí uvízne v minulosti a ve své bolesti a neumí hnojivo využít. Lotos roste, proroste kalnou vodou až na povrch a pak skrze hladinu na sluneční světlo. To je krásné přirovnání. Před 26 stoletími učil buddhismus o tom, jak vyrůst ze špíny, s prominutím ze sraček a stát se nádherným, vonavým bílým lotosem. Všechny se rodí v hnoji a bahně prožité bolesti. Najednou uvidíte, že to, co se vám stalo, má svou hodnotu. Když tu hodnotu objevíme, pochopíme smysl. Dostaneme odpověď na největší otázku, kterou si klade většina lidí, když se jim něco strašného přihodí. Proč zrovna já? Proč se mi to stalo? Proč jsem přišel o své dítě? Proč spáchalo sebevraždu? Proč jsem přišel o práci? Proč mi to můj manžel dělá? Právě to proč působí největší bolest a utrpení. Teď už tu odpověď znáte.